Ahoj lidi, vítám vás u toho videa. My teď mám hrát, jako já jsem malinko nemocná a bla. Jsem nemocná, to video mělo být už dlouho a mám bordel, tak to prosím neřešte. A to video vyjde dneska možná. A můžeme začít takže. A Zlato, dneska tě veze teta. Jo, já tě vezu. Mami, a já nechci, aby mě vezla teta. Zlato, ale veze ti teta. A s tím prostě nic nenaděláš. Že máš ségru. Pokoj, si pro ní běž. Ségro, stávej. Běž pro ní. Nohy ti neupadnou. To je fakt za trest. No, a mám sebou želvičku. To třeba si odpočinout. Jo. Pojď, želvi. Dáme tě hodinkat. Ségro, už ještě nesežila. Protože neumím jít dolů, když neumím ani tím podivou. A to se diví, Ségro. No, divím se. Musíš barevný oblečení. Já fialový. Můžeme se do školy. Do školy, když já stávám do školky. No tak do školky. Tvůj brácha už tam je. Cože? Jak to stihl? No to by mě taky zajímalo. Mám, prosím, bych se oblíknout. Dobře. Máme, co si mám udělat, tak si na ně. Nevím, něco si udělej. A k svačině. Něco si udělej. A Ségře. Něco jí udělej. Dobře. Zlato. Ano, maminko, už jsem oblečen. No, maminko, vidíš, jak to dá. Přestaň. My nemáme žádné jídlo. Na rychlovku nám objednám, jdu si sednout a jdu ho objednat rychle. Zatím až na zahradu nechci. Tato postarej se o ní. Dobrý. No, maminko, už jsem to podíval. Tak to toho tady hodně nemáme. No, dítě, nestěžuj si, kde máš vůbec Stanleyka? Nevím, mami, najdu si ho. No tak jdu do. Bych asi nezal svačinu? Asi ne. My a nemáme zase žádný pití. Vezmeš si snad vodu, ne? A jo, a Ségra. Půjdeš nějaký Stanley Cup? Ne. Taky objednej pití. Mami, teď si dám telefon, taky to objednej sama. Dobře. To by je fakt za těžko něco objednat, viď? No, ne. Ale tak, a jak to, že chci objednat džus, já musím mít Stanley Cup. Protože se do ní nepustíš vodu. Aha. Tak to je fakt pecka. No, mami. Halloween už dávno není, Vánoce už taky dávno skončit, tak si vezmu nějaký normální. Už nemáme žádný hezký normální. Prčic. Si musím vzít svůj oblíbený. Svanupu s vodou. Nechce se mi. Se mi nechce. Ok, mami, tak asi vezmu tady to. Jen tady toho kostovní tady toho hledání. Omlouvám se, když to třeba 10 minut, jako to nemůžu, tak na to nekoukejte. Nebo jinak nevím, avko, to bude mami, tak klidně můžu koukat. To je všechno. No mami, tak já to tady pozavírám šuplíky. A já jsem chtěla nějaký, a to si vezmu dvakrát, protože mi samozřejmě jednou nebude stačit. Toto můžu jedno. Můžeš. A Ségře taky prosím zabal. Ségře? Dobře. Teď dám taky něco jiného, odlišného, aby to jako nemělo úplně stejný. Teď dám radši jenom jednu. Teď dám to pití.
Jo, sobě se tam taky musím vypít, mi se nevejde. Pecka. A tofu už žádno nezbylo. To nevadí. Hlavně si nebojí zavírat. Jo, promiň. Promiň, já nemám baťoch školní. Jsem ještě zapomněla koupit. No jo, no. To není můj problém. Vy se pojď do pokojíčku, jestli tam žádný nemáš. Nesmí mamka zjistit, že nemám žádný baťůšek. Takže asi vážně, že jo. Jen tady ten. A ten se dá otevírat, tak je to pomno. Jo, a já tam nedám svačinu. Takže s proměnutím je na prd. Žádný nemá. Ale tady je nějaký. To hrozně nelíbí. Není praktický. A tady nemá ani flaška. Tady je i pena. A tady je i notebook. A našla jsem jako tašku, tak to je zpátky kledím na rahovku. A 2 notebook. Hehe. Co to říkám? Takhle. A bude pár odtů, protože už to je 7 minut. A kdyby ostatní bylo ještě 7 minut, tak by to bylo horší. Takže papa, partutu.